Dobrý den, zdravím vás z Pražských hájí. Rád bych vám dnes představil zajímavou nabídku bytu na prodej. Jste zvědaví? Tak se na ně pojďme podívat. Jedná se o byt v družstevním vlastnictví s dispozicí 3+1 a balkónem a celkovou výměrou 68 m². K bytu patří také sklepní koje a možnost parkování bez omezení je hned před domem. Byt i dům jsou ve skvělé kondici. V bytě je hned několik nadstandardních úprav a dům má novou střechu, fasádu, okna a zasklené balkony. Bydlení v této části je skutečně komfortní. Pro rodiny s dětmi je vše v pochozí vzdálenosti a rychlé je i spojení do centra města. Zaujala vás tato nemovitost? Tak mě neváhejte kontaktovat. A já se s vámi rád potkám na prohlídce přímo zde, na hájích. Mějte pěkný den.